jsem si to nemusel psát, že jo. Ale to nevadí. Zdravím vás lidi u třetího partu. Dneska si projdeme vlastně tady, jdeme pro ty plány, co já jsem si zjistil, za mikrofonem jsem já, Masar.cz, ale je zde z 12, jestli vás to zajímá, co se odehrálo, pro ty z vás, co vlastně neviděli, nebudu to říkat po každý, nezvykejte si na to, protože já tam moc neumím, odehrálo v druhém partu. Tak jsme prošli garáži a vyjeli jsme vejtahem, našli jsme si cestu. Přehodil jsem si kameru a já jsem pan modrý. Jinak abych nezapomněl, pan červený mě nejřív uspal a prej se mě snaží pomoci, ale to, jestli jste to fakt neviděli, tak se podívejte na druhý part. Tak. Měli bychom postupovat, co vím, tak potichu. V druhém partu mě to taky připadlo jako, že... Já nevím, jak je ten zárohák, je takhle kvečkem. Jakože to je trošku hra SAF, ale nedá se to srovnávat ze SAF. Bardo, to ty cíga, ale to je hra. Tak, skryčíme se. Taky jsem si trochu stáhnul, vypnul jsem si vertikální synchronizaci. Protože protože po minulé před koncem tady jsem nemohl vít, jo, vyšel jsem z výtahu, dobrá, ale nemohl jsem chodit, mohl jsem chodit do boku. Bych si nechal to asi termovizi. A kameru jsem si přemístil. Dobrý, asi tady nikdo nebude. Já to budu dělat prostě takhle, takže... Tamhle je guard, nebo co to tam je. Já se nacházím tady. Takže po schodech. A tady jsou ty plány zbraně. Musím si naučit ty klávesové zkratky. Takže F2. Tady nic není. What the fuck? A jsem v prdeli. Pojď sem. Já se do něj netrefím. Tak. Mě všichni našli. Ne, já chci fotit. To bylo... Ježiš, čím ono to bylo? Sakra lidi, já jsem to zapomněl. Všichni o mě věděj. Ečkem, ne, Ečkem. Do prdele. To začíná hezky. Nesmím mít bouchačku, že jo? Jo, taky jsem přišel na to, že se za tohle můžu krejt. Samozřejmě, že jsem si to trochu vygooglil, ale to bylo to, to bylo už tak všechno. Kačic. Já mám tu bouchačku. Termovize. Střelec, počkej, nestřílej do mě, já nemám moc nábojů. Tak, druhý dole. Měl jsem to projít potichu, že jo. S ním mazat nebudu. Tak. Pryč. Tak možno. Já nevím kam.
nic nevidím. Jo, je tady auto heal, abych nezapomněl. Tak už snad všechno v pořádku, ne? Si vezmem náboje. Ty vole, zalez. Tak vylez. Já jsem to nebral, já to nemyslel doslovně jakože. No. Tak. Musím hledat mapu. Ne, mapa je F2, ne F3. Kurde. Tak jo, teď už tady je čisto. Ale na tohle bych si měl dát pozor. Tady něco někde bude. To je... Kde by to mohlo být? Kde to bude guard? Jo, tamhle. Fuj, já jsem se lekl. Samozřejmě, že se tahle hra nedá posuzovat, jo. Jakože to je střílečka, tohleto a takhle. Je to něco novýho, takže... Berte to na vědomí. Tak. Kdybych viděl, kde to má být. Aha, roh. Nahoru. A jo, to je jenom kvůli tomuhle. Co další? Jak můžete vidět, mám najít prototyp. Vlastně to je zbraně, co mám v ruce. A to nevím. Mě vyhovuje takhle si to přepínat, jak to budu dělat asi tak. Věci. Ne. Do prčic, schovej to. Já si to zhmotním, jinak mě to tady bude prudit. A. Jo, teď to půjde. Ten prototyp by mohl být nahoře. Jo, odsud jsem přišel, dá se říci. A zase jsem se seknul. Tak. Žádný stealth. Ještě jsem si něco vypnul, vyhlazování se mi nelíbí. A vím, že jste nepřišli na to, abych si tady nastavoval. Tak. Kluziv, jo, vertikální synchronizaci mám vypnutou. Tak. Nastavoval celou hru. A, to je lepší. Takže... Nám to nic neukáže. A já můžu jet si tímhle výtahem. Above you are the research labs. I believe that's where you need to go. A warning. You may come across Roger Howard, the CEO. He was personally overseeing the development of the corner gun. The man never sleeps. Although it's late, he may well be around. Takže nějaký Roger Howard. Co si kde si? Asi hřové nonus. Kam máme jít?
O, takže já jsem tady, okej. Termalizer. Ne. Tak. Zkusíme, jestli se trefíme za rohem. Jo. To bylo dobrý. Nikdo o mě neví. Tady něco je schovaného. Bude zase, abych se schoval já. A nechci mapu. Takže... můžu jít tudy. Sem se půjdem podívat, ok. To je naproti. Kanceláře. A? Nevím, co se tady stalo, ale... takže zde si můžete přečíst nějaké ty zápisky. Jo. Ještě něco? Není. Okay. Ale můžeme jít tudy, kam to vede. Jo, takže si dostanu k němu. Aspoň si myslím. Jdeme dále. Je tam, je tam. Já nechci mu vypadnout sedovka. No, naval mi peníze. Tak, potichu hezky. Jsme se schovali. Jsem daleko. Nebo mám plno. A už jich mám dost. Kde je další? Tak já... hezký stealth. Nemusím najít všechny soupisky, co se může stát taky. Tam hele, tam koukáš, chodíš tady. Pan Vyhul. Čudík. Zkus se otočit a bude zlé, chápeš to, kámo? Mě neslyší. Tak, to bylo dobrý. Jinak vám chci říci, že jak vidíte ty rohy na tom telefonu, tak to já jsem nevěděl. Samozřejmě teď už to vím. To jsem vám říkal před chvílej. Když bude napravo třeba a to blikat nebo ukazovat, tak se mám natočit takhle napravo a tím zaostřit. Jo. Takže tam může něco být, takže... další. No, že to pojedem nahoru. Určitě nahoru, jasně. Jo, taky se teda... ne, hrál.
K sakru. Ta zbraň se dá modifikovat, ale je to až později. Jak jste si mohli všimnout, jsou tady různý jakože blueprinty. Jo, takže F2, F3, musím si to zapamatovat. Bych spíš potřeboval. You remember the code to this door. How do I get through? The memory of the code is still there, Mr. Black. You just can't quite access it. Explore your surroundings. The mind has funny ways of helping us recall. I don't understand. You don't need to, Mr. Black. You just need to look around. Jak se bavíme po telefonu s tím panem červeným? Jo, pan červený. Takže mám najít správný kód, ale já ho nevím. A jsem v jeho vzpomínce. Není korektní. Takže jdeme hledat kód. Jinak se tam nedostaneme a neukradneme to. Kde nic není. Nějaký ten zápisek tu bude určitě. 7. OK, máme první indici. Máme. Sedm. Kdybych měl vibračně ovladač, tak mě to bude vibrovat. Ale ne to. A na chodbě se nacházet nebude. Takže 5. Ale jenže jak to teď půjde dohromady? A moment, já si musím pro tušku. Máme sedmičku. Co bude dalšího? Takže ve vedlejší kanceláři určitě. Číslo, je to 4 místo. A 4. Takže buď to bude 4979, nebo ono těch kombinací tady pár bude, tak jdeme přímo na to. Ale tady jsou dveře. Dobrý kolo. Dveře dolů. Pro sebe vrahy. Ale jsem spíš to takovej fialový, ale to nevadí. Dobrá. Takže 5, 7, 9, 4. Teď to musíme otevřít. Já to zkusím. Jiří 4. 9.
7. Kdybych se trefil na poprvé, docela by to bylo fajn. A 5. Není korektní, takže... To číslo... Moment. Když přijedu výtahem... Tak první je 7. Takže možná 7. Nechtěl bych, abych se tady... Ježišmarja. No vidíte, já to mám tady před očima. Takže dobrá. 7. Ne, pardon. Jsem to nepod... 7. 9. 4. 5. No. Tak jsem si to nemusel psát, že jo? Ale to nevadí. To vůbec nevadí. Můžeme pokračovat dál. A to je důležité. Tak co? O. Kradem plány? Nebo hackujem? Co? How much did you know? How much were you responsible for? Was this all your fault? Was it really you who started all this? Ale to nějaký zavírovaný, kámo. Turns out you didn't just steal the corner gun. You destroyed their servers, erased their data, wiped the corner gun from existence. You're good at your job, Mr. Black. I'll give you that. This Robert Ramsey must have paid well. Moment. Tady je menší problém. Game auction. Já jsem nevypínal ty titulky. Story. A ambiční. Jo. OK. Se mi to asi vyplo omylem. Tak. A tady si můžem vzít. Hawk. Ale Tony Hawk to nebude. Tak. Teď už ji máme oficiálně, jakoby. Ne jakoby, ale řekl bych, že jo. Jakoby jo. Jakoby, že jo. Takže mapa F2. Ne, F3. F4. Jele. F4, to lidi, pamatujte si to, F4, Masar si to nepamatuje. Ale F3 potřebujeme tak. What? Ah, there you are. I'm afraid I've been watching you since the moment you entered the building. Jo. Your work is impressive, but the show is over. You have my property, and I want it back. Nothing personal, you understand. Security, kill him. Do prdele. Sakra. No nic. Nemusím se. Takhle je to lepší. Tak si na něj počíháme, to byla moje vina. Tamhle. Nemůžu použít zároveň. Moment. Musím sem. Nejde. To mi nedá k sakru. Na strop to nejde. Čím má samopal? Já ho nikdy nevím. Tak druhý. OK. Když se to dalo otevřít tady, tudy. Tam by měl být. Jen si tady aspoň nemůžu schovat.
Do prčic. To je to traumatus. Já to teď nevyslovím. Menší opakovačky, sorry. Dobře, schováme se sem, máme nějakou šanci. OK. Můžu mířit na strop. To je mi k ničemu, zase je mi to k ničemu. Na kterou stranu? A? Už ho vidím. Jo, jeden down. Druhý tam není vidět. Tamhle. Tak to přibliž. No vylez. To jsem nepočítal s tím nahoře. Říkám, že to nebude žádná strana. Moment, ale asi můžeme přičarovat si věci, ne? Nebo takhle. Sakro. Teď už by to mohlo jít, ne? Co ta prča? Si uvědomit, na jaký směr se mám otáčet. A hlavně kam to teď mám jít, do toho výtahu. Pojď, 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 pojď. Pojď, pojď. Tak. Odsud by to mohlo jít, ne? Ne. Hele, mám tě. Neutečeš. Jo, já si můžu vybírat. Okay. Tam ještě někdo další. Není. No vidíte, to ovládání je úplně jinak. Do prdele. Střílej vody všem. Tak chceš. Myslíte, že to je tak jednoduchý? Že mě tak jednoduše prostě dostanete? Oh, ostrý to. Tak předěláme, ano. Prosím, prosím, prosím! No jo. Dobrá, takže si tam zase vběhnu, než si mě úplně všimnou. Tak. Okej, okay. Dáme si zároh. Vidíme se. Ne, co děláš?
měl už vidět. Což je ze všech stran. Radši prostřelím, když je to zbytečné. Kam úplně tam jinam, než bych měl. Že se mi to nepodařilo projít stealth, že? Tak to mě fakt podělej. Dáme si tam potichu. Já bych ho viděl, že? Vykoukni. Tak. Ten by byl. Dalších 30 zbývá. To já jsem Paco? Logo. No, to je ten dole. A tady je ten nahoře. Já na něj nevidím přes to zajebaný zábradlí. No, to bude vidět. Vejpni se tam, ne? Tak, paráda. Ještě tam budou určitě, že jo? Odkaď. Jeden... Počkej, jak to chceš mi říct? Jenom mě ví. Držte palce, ať už to udělám. Ještě tam někdo musí být. Hlavně rychle zalíst. Tak. Další. A dva tam jsou. Někde. Přebít, honem přebíjej. Jo, fuj, to bylo vochfous. Počkej, tam mám teď kameru. Zrov se nic není vidět. Tak. Teď už si nějak nevzpomínám, kam běžel tam ten jeden. Si děláš, počkej. To musí být teda... Jo, už zhruba vím. Zatím květináč.
Jo, je tam. Tak půjdeš dolů. Počkej, kam jsi šel? Tak, teď už by mohli být všichni, ne? Jo, vypadá to, že jo. Ale tady to nejde. I've seen enough. I'm pulling you out. But Howard, he escaped. There's nothing you can do about it now. I'm pulling you out. Oh. No, takže jdeme s... Full insulin system flood. That's it. Stay with us, Mr. Black. I'm pulling you out. I thought this was a simulation. I was there. I could feel it. The pain. It felt real because your mind perceived it to be. Injuries sustained with Pandora would have the same effect on your brain as those sustained with light. Now, stop thinking, Mr. Black. Clear your mind while I bring you out. Jo. Jak jsme se nacházeli ve virtuální realitě, nebo se nacházíme? Teď nevím. Hra vás pořád tahá různě a vy si to musíte dovtípit. Oh Christ. I feel like I'm gonna throw up. A natural response. It will become easier the more we proceed. If it helps, I have prepared a little gift for you. What are you talking about? Outside in the corridor. You see the lines of computer code. All the ones and zeros. Please, approach and proceed. Not that again. A už jsme zase v tom sanatoriu. Já bych to tady ukončil, budeme pokračovat zase zde. A bych, jakože ne to, no s tím, než jsem se dostal sem, bohužel, a tak jako hraju to na trauma, na trauma, prostě vzpomínky. A uvidíme, co nás tady čeká. Jenom nám tady, jako co by říkal ten pan červený, já jako poslouchám, protože jsem pan modrý, že jo. Tak nějaký počítač s kódem 1.0 a tady ta vzpomínka je roztrhaná, jinak máme na hlavě, jestli se koukali, on se to tady neukáže. Jo, to si necháme na příště. Vlastně headset Pandora, jestli se nepletu, takže čau a díky, že jste tady dokoukali až do konce, ahoj.